Realistic shot plotice sežrana na první hod. Samozřejmě, ryba na hlačku. Dostat se, ty vole, bude mluvit vody jak smíňa. Bando, zdravím vás od vody. Dneska jsme na jezeře. Jsem s Arnoštem, s kolem vody spolu. Jdeme to prohodit. Dneska jsou minus 3 stupně, takže neopravdu rukavice základ. No a už budeme chytat na Bonito Crab. A nebo budeme chytat na gumy od Kajtecha. Uvidíme, jestli budou aktivnější štíky, anebo jestli budou aktivnější sandáti. Mají tam být rostliny, takže přívlačí mrznutí vody zdar. Tak, firste kaste. Celkem eliminovaný. Malošňury? Malošňury. A nechal jsem si druhou doma. Tady mám druhý kruh. Tak 25 metrů maximálně, ale koukám podběráček dobrý. Přesně tak, naprosto stejný, prověřený. 80 už jen taky byla. Ale nevím to, člověče. A drblo mi to párkrát? Máš tady někde podběr? Podběr mám, samozřejmě jsem nachystaný. Že seš ve stromě. Je to dobrý, přivíjela. No, já jsem právě nečekoval, já jsem byl zarytný. Op, pojď. Pěta šede. Pěkná, pěkná rybka. No, 70 to je. Yes. Yes. Maží tam. Krásně, realistic shot plotice sežrana na první hod. Samozřejmě, ryba na hlačku. Jde mu změřit? Jo, jde mu změřit. Měření. Finál 73. 3,5. Parády. Ty vole, lidi. Yes. Brutál. Tak. Krásná rybka. Vezme si. Yes. Yes. Čekuj, čekuj, šefe. No, super. Super rybka. Vezme si go pro moje. Čověče. Rukavice musí jít stranu. Teď budou krvavé oběti. Peandy na stranu. Počkej, jenom nahrávám. Nahráváš. Dobrý. To tam když tak střihneme. Tak jo lidi. Krasavice. Takže to vzala tak opatrně, víš? Na dvakrát. Uh-huh. Kolikátku to máš hlavu? To 15? No. 15. Táhl jsem to právě že nad těma trávama. No, tak on v těch trávách sedí, no. Lidi. Super. Máš, kámo. Tak kolik může mít holka? Já typu tak 67. 67. No tak budou dvě tlamy, jedna štičí a jedna tvoje. Já už jsem hodil, ale. Každopádně na počet tlam zatím vedeš, jako jo? Na počet tlam vedu. A na počet, ty vole, dívejte se na ten kolos. To je mazec. Tak. Arnuš zahájil super štíkou den. Krásně nám tady začíná svítit sluníčko, což bude úplně vřítí, až se rozpustí to bahno tady pod náma. No, to už budeme dál.
chytný. Zkusíme nějaký matematický vzorce a ono to třeba vyjde. Třeba jakože 100 000 hodů na jednu. Takže změna místa, ryba jistá. Si dáme takový pobřežní hike. Arnoštek tam má další rybičku, tak mu ji půjdeme odebrat. Já dnes budu takový ten Žán. Si tady musím udělat trošku místo. Neskočí a nevyháčku. Co tam máš? Tak, šede. Jo, dostat se, ty vole, bude mluvit vody jak smíňa. Yes. Já stojím ve vzduchu. Hovno. No. Hovnovka. Jo. Dík, bej. Povedla se, no. Tak, bej k tomu další rybu. Bej. Super. Zase. Od ryby na háčku na straně. Víš to. Yes. Kámo, pecka. Půjdeš. Musíš počkat, volka. No, to je fiš. To je fiš. Super. Sice 2-0, ale přeju ti to. Yes. Nice. Pecka. Tak, kamerku. Tak, zkusíme dát spin mada, jestli to neveme nějaký okoun. Samozřejmě lanko je základ, protože štíkám to chutná taky. Jdem na to. Tak, nové místo, dáme tomu zase šanci. Ke správné přívlačivé rybačce patří takový ten pobřežní hike. Jak vidíte, první snížek už je tady. Takže určitě něco dneska lupnem, aspoň na kotletu. Nové místo. Začnu s Hooligan Roach, protože je tady mělko. Trávy chytám už tady na břehu skoro. Hooligan Roach zkusíme. Jdeme na to. Pošlem to tam. Tak, měl jsem teďka záběr, samozřejmě mimo záběr. Zrovna se mi propadává nástraha. Koukám tady na tu krásnou přírodu. Můžete se pokochat se mnou. Naprosta fantazie. Je něco okolo nuly, takže občas zamrzne šňůra.
A tady je v tom Litovelském Pomoraví úplně super. Tak, ukážeme si, jak se chytá propadem. Takže, co potřebujeme k lovu na propad? Vláčecí prut s citlivou špičkou. Potřebujeme gumovou nástrahu s nějakou trošku těžší hlavičkou, abychom cítili dopad nástrahy na dno a abychom nástrahu cítili v prutu, takže ten poměr váhy hlavičky k citlivosti prutu musí odpovídat tomu, abyste cítili nástrahu v prutu. Takže nahodíme si. Teď. Propad začíná už tím, že nechám na šňůře kontrolováně na napnuté šňůře propadávat nástrahu ke dnu s tím, že sleduju špičku prutu, když je jakoby mírně vyhnutá, tak to znamená, že nástraha se ještě propadá ke dnu. V momentě, kdy špička mi trošku se srovná s prutem, jakoby takhle povystoupí a zároveň, kdy už vidím, že šňůra už si nebere, tak bude nástraha na dně. Zatím ještě pořád se mi nástraha propadává ke dnu, je tam nějaká velká díra. Tak musíme počkat, mám tam 15 gramový jig. Pořád ještě trvá propad. Tak, jsem na dně. Takže, jak začíná další fáze propadu? Přizdvihnu prutem nástrahu do sloupce a nechám ji kontrolovaně propadat na napnuté šňůře ke dnu. Přizdvihnu, domotám. Zase se mi propadává. Cítím jakoby trochu váhu té nástrahy v prutu. Přizdvihnu, domotám. Ona, ta nástraha, dělá takový ten pohyb takhle nahoru a při zdvihu a propadu ta nástraha bude vlnit ocasem atraktivně pro sandáta. Často právě při tom propadu přichází záběr. Ťuk, zvednu. Čekám. Ťuk, zvednu. Čekám. Raz, dva, tři. Ťuk, zvednu. Teď už je to mělko, takže ten propad trvá krátkou dobu. A takhle pořád dokola zdvih. Záběr, ty vole. No, no má kopáči. To je tě, dvakrát debo, ne? Říkej to, kurňa, tu rýžovku. Tak, další přesun na nové nadějné místo. Je to o tom si to prostě vychodit, vyházet, vytrpět, vymrznout, pak něco chytit. Tak, zatím je to těžký. Já jsem měl zatím dva záběry. Arny vytáhl dvě štíky, plus nějaký záběry taky asi byly. No, a tady to musím teďka vylít nahoru, protože jsem byl co? Protože jsem byl blbej, jestli jsem k vodě dolů. Ale tady jsou nějaký díry po žlinách. Takový ti břehoví ptáci tady v letě sídlí. Tu už jdem nahoru. Tak, náš trip de pískovna pokračuje. Musíme najít zase nějaký pořádný místo, plný štík. A uvidíme. To už zatím. A já? Naráváš. Těch travách je to těžší, no. Jste ta plotice na ta lehké hlavičce úplně vybruje. Se kymácí ze strany na stranu. Tak jo, šupneme to doprava, doleva. Sorry. Power.
Tak jo. No, protože tu chatu rozebírají. Tak jo, poslední čištění a valím. No. To už já to balím, tak si to tady užij. Dík za rybačku, čau, měj se, ať zachytáš.